Začínají nové zprávy z Trutnova, nenechte si je ujít. Dobrý den. Smutný pohled je teď na koryto řeky Úpy, jindy zurčící vodu teď, abyste pohledali. Mnozí lidé takové sucho nepamatují. Město vyzývá obyvatele města, aby vodou šetřili. Hučení vody, jak libozvučné a okulahudící obrázky. Toto jsou ale bohužel záběry Úpy z našeho podzimního natáčení. Dnes vypadá koryto řeky takto. Průtok vody je minimální, všude čouhají kameny, dno zarůstá plevelem. Prameniště jako Úpa hlavní zdroj, což je pro nás, kde máme úpravnu vody v temném dole, tak tam zatím nějaký problémy nenastávají. Nastávají s menšíma lokalitama, jako je Babí, Poletiny, to tam ještě máme starý rokytník, Přítěž a takovýhle, kde prostě bereme spodní vodu z vrtu, jo, tak tam už trošku problémy jsou, že to musíme přikrmovat. Hydrologická situace se přitom nemá zlepšit ani v následujících dnech. Vodoprávní úřad proto vydal upozornění, aby lidé i organizace s vodou šetřili. Je třeba v nadcházejícím období omezit odběry vod z vodních toků a ze studní, které neslouží pro zásobování obyvatelstva pitnou vodou. Především je nutné omezit odběry pro napouštění bazénů, zalévání zahrad a závlahu ploch. Například sportovišť. Město věří, že lidé výzvu poslechnou. Pokud by se totiž situace zhoršila a docházelo k neoprávněným odběrům povrchové a podzemní vody, vodoprávní úřad by musel povolené odběry omezit, případně i zakázat. Parádní závod, skvělé výkony, úžasná atmosféra. Zase o kousek výš se podařilo posunout laťku trutnovskému triatlonu, který se ve středu 5. srpna uskutečnil v Dolcích. Do kempu si přišlo užít závod rekordních 120 sportovců. Nejdříve se pořádně rozcvičit, seřadit v plavkách na malu a pak už jen čekat na start. Tak začal triatlon v Dolcích u Trutnova. 3, 2, 1, start! Pořadatele potěšil zájem o trutnovský triatlon. Počet závodníků byl vyšší než v loňském roce. Startovalo především více tříčlenných štafet. V mužské kategorii vítězství získal běžec na lyžích Radek Šretr. Závod na 400 metrů plavání, 12 kilometrů jízdy na kole a 3,5 kilometrů běhu zvládl jako jediný o sekundu pod 50 minut. Kolo bylo super a běh taky hrozný po kole. Takže jako pěkný, kolo bylo úplně pěkný, ale tady ta rovina na běhu je těžká, že člověk musí furt běžet a plavání, to bych nejradši zrušil. Jako druhý, kdo pak v cíli protnul pásku, která se natahovala před doběhem vítězů kategorii, byl běžkař Adam Getz. Nejednalo se ale o nejlepšího individuálního borce. Byl to závěrečný člen nejrychlejší štafety s názvem Na poslední chvíli. Tu ve vodě zahajovala plavkyně Barbora Morávková a na kole jel Petr Karajanis. Titul nejrychlejší ženy získala Alena Filsaková. Nejhorší bylo asi kolo, ale jakož už to je to po třetí, tak už jsem tak trochu věděla, kde mám si přeřadit a tak, takže to bylo celkem v pohodě letos. Zkrácenou verzi závodu pořadatelé připravili i pro děti, které se na startu objevily 4. Z mola plavali rovnou ke břehu, takže asi 120 metrů. Na kole si dali 6 kilometrů a běžecký úsek měřil 1,5 kilometru. Zvítězil Petr Kudrna. A jak zhodnotil triatlon sám pořadatel? Trošku nás překvapil vítěz Radek Šterter, protože to není triatlonista, je to lyžař nebo takový všesportovec. Tak je vidět, že tím, že ten triatlon je disciplína složená ze tří vlastně součástí, tak to vyhovuje i takovýmhle multisportovcům. Letošní ročník se vydařil a tak už organizátoři zvou na ten příští. S přáteli můžete vytvořit třeba štafetový tým. Nejstarší muž Trutnova oslavil 103. narozeniny. Jiří Vysoudil se narodil 8. srpna roku 1912. Pamatuje císaře pána, zažil první republiku, protektorát i 40 let socialismu. Pogratulovat k jeho životnímu jubileu mu přišla celá jeho početná rodina, kamarádi i představitelé města. Čiperný stařík se spoustou zážitků, zkušeností a životního moudra. I tak by se dal popsat Jiří Vysoudil. Oslava jeho 103. narozenin se konala v salonku na Dvoračce. Poklonu vysekl starosta oslavenci několikrát. Elán, kterým Jiří Vysoudil oplývá, je totiž závidění hodný. Muž, který se narodil ve stejném roce, kdy se potopil Titanic, se dnes nejraději dívá na historické dokumenty, sleduje bedlivě politické dění a denně čte noviny. Do školy přitom nastupoval ještě v dobách Rakouska-Uherska. Přišel do školy a srovnávali císaře pána, a já jsem ho měl tak rád,
Pan Vysoudil prý žádný recept na dlouhověkost nemá. Od mládí ale sportoval, nikdy nekouřil ani nepil. Při oslavě si však posteskl, že už ho tolik neposlouchají nohy. Teď jsem byl 5 dní v nemocnici, protože mě zklamala noha, spad jsem rovnou hlavou na parkety. Díky dobré imunitě se mu ale všechny strupy po pádu do 14 dnů zahojily. Pan Vysoudil má 2 syny a 1 dceru. Podle ní je tatínek zázrakem přírody. Když mají všichni chřipku, on jen 3 dny smrká. Mějte se hezky a naschledanou. Máte své rodinné záznamy na starých VHS videokazetách? Máme pro vás řešení. Přepis vašich starých kazet na DVD, flešky nebo přímo do vašeho počítače. Doneste kazety se svými rodinnými záběry do sběrných míst obchodů Michael Elektro v Hradci Králové a Pardubicích a do týdne si odnesete vaše video vzpomínky, které už nikdo nezničí. www.přepiskazet.cz. Potřebuje váš počítač vyléčit? Něco nefunguje jak má nebo vůbec? Nechte mě vám pomoci. Přijedu až k vám domů nebo do vaší kanceláře. Váš počítačový záchranář z Hradce Králové. www.počítačovýzáchranář.cz nebo volejte servisní linku 775 441 526.